Blondo, to může být já. A pak někdo řekne... Už? To řekne Alžběta. A vaši zase odběhne to vypnout. Tak jo. Jednička je tady. Dnes otevřeme první okýnko adventního kalendáře. Tím by to měl být ten střih, ne? Já to stopnu a... A překvapení je třetí díl Siročince slečny Peregrinové. Dnes za 24 korun pro vás. S tím batohem? Už? Tak už to rozpustuje, už jdeme domů.